plnou kartu a nevím proč. To mělo být všechno smazané. A nemáte jiných kart? Ne, ona mi říkala, že to je velká karta a že to bude stačit. Tak určitě. Já se na to asi podívám. Oj, No to nedobře. moc se omlouvám. Jakože nějakou flašku tady možná najdu, nebo něco takového. Ne, ale jako to Možná i je... paměťovku nějakou najdu. Ona říkala, že to vymazala všechno a že to je v pohodě. Nechápu, co se stalo. No já niestety nemám. No, já taky ne, ona mi dala... Jaká to je? Ta velká. Já možná mám. Já se taky podívám, jestli mohli něco No, Ona najít. mi dala jenom foťák, že to je velká karta a že to je v pohodě. A... Może nie dała tej, co wiesz, tylko dała jak mam zimno i się nie pomyliła. No. A ona teď potřebuje pracovat s tím. Tak? A máš to plné? Mělo by tam být místo, já jsem to mazala. Jo, když tak možná Ale to taky stačí do najdu. kapsy. To daj, Jo, jak to schować. Omlouvám se. Wybaczcie. A znova ale asi nebudem začínat, ne? To máš tam něco? Jo, něco jo. A jeszcze tu, jak mówiła Alina, to ma być zielony, jak się nagrywa, czy czerwony? Czerwony, no to tak, okej. Też nie znam tych numerów. Ach jo. No i teraz Ne, to jenom má zaskočit. Ach jo. Ne, tady s tím nic, to má zaskočit. to może przegotować. Ne, ne. No, nie zmywam się, nie słucham, są kamery też. O, dobra. Já nejsem atlet, ale já jsem s tím nikdy nepracovala. To je proto. Jak jsem to Ale teraz aparat się włączył, a nie film. Prosím? Że to chyba zdjęcie zrobił, a nie filmuje. Ne, to se zaplo jenom, to bude. Aha, dobra, Jo, okej. to je všechno v pohodě. To mělo být v tom pořádku. To co, możemy? Teď. Tak já se zeptám třeba, co vám dala práce, kromě jakože peněz, jakože jestli vám něco přinesla do života. No určitě trochu toho sebevědomí, takové té schopnosti se prosadit, říct, co si myslím a třeba i jakoby změnit názor někoho jiného a taky i nové lidi, protože jsem jezdila jako obchodák, tak jsem poznávala nové lidi a mohla jsem i vidět nějaké nové místa, kde jsem dřív nebyla. Jak se vám podařilo spojit práci třeba s rodinou? To i v tomhle ta práce byla fajn, že jsem měla pevnou pracovní dobu a věděla jsem, že prostě můžu odejít domů a nečeká se ode mě, že tam budu sedět do 10 do večera. Takže v tom to taky bylo prima. Pomáhala doma manžel s dětma, když jste byla třeba v práci? Já jsem teďka na mateřské, takže já se budu vrátit do práce za 14 dní. A co se týče vaší práce, pracuje tam hodně žen? Nebo máte tam nějaké kamarádky, kolegyně? Jo, docela jo, na našem oddělení bylo docela hodně žen, co se týká toho obchodu, té administrativy, tak nás tam bylo docela hodně žen a vlastně se 2 jsme kamarádky do teďka, i když vlastně 3 roky tam nepracuju, takže jo, kamarádky jsem si tam našla. Jste hrdá na svou práci? Někdy. A dlaczego? Tak já už jsem pak časem za ty roky, co jsem tam byla, tak už jsem měla nějakou pozici, už jsem nebyla úplně na tom začátku, tak jsem byla hrdá na to, že jsem se někam dál dostala. A z druhé strany
to zase není až tak zajímavá práce, abych mohla někomu říct, jo, tohle to dělám a každý by řekl, wow, to je super práce. Takže jako byla jsem hrdá na to, že jsem se někam dostala, že už jsem se něco naučila, to jo. Kdybyste porovnala třeba práci žen kdysi a teď, je v tom něco jiného, nebo mají to teď ženy těžší, lehčí? Tak asi záleží na profesích, že prostě žena v zemědělství to bude mít asi pořád stejně těžké, stejně náročné, nebo někde ve skladu, když v obchodě tahají palety. Jako záleží na profesi. A u paní? Já myslím, že stejné. U mě v tom obchodě se to nemění. Jako. Asi je to dneska, už není to tak divné, že když řeknu, že jsem prodávala ocel, že se někdo řekne jako ženská prodává ocel, ale dneska už je to normální. I na té druhé straně, co jsme měli zákazníky, bylo hodně žen, které třeba i rozuměly i těm normám, i té kvalitě, té druhé straně té oceli. Takže dneska už myslím, že ne. A paní mama też pracowała? Ano, jo. A gdzie? Taky v železárnách. Ale na jiné profesi, jako ona měla technickou profesi, pracovala v ochraně životního prostředí a takové věci. Takže taky ne úplně v ženské profesi. No. Ale co, i mama pani mówiła, żeby robić tam w Czyńcu, czy? Já jsem nepracovala v Třinci, já jsem pracovala v Bohumíně. Aha, przepraszam. Jo, tak mamka chtěla, ať jdu pracovat, ať mám dobrou práci ve velké firmě v zázemí, že jo, ať jakoby mám nějakou jistotu a bezpečí, takže určitě jo, chtěla, ať tam jdu. A mogłaby pani opisać konkrétně, co pani robiła? Tak dokładnie. Tak nejdřív jsem dělala jakoby marketing, což marketingu v tom průmyslovém trhu je úplně něco jiného, než dělat reklamy a nabízet zubní pastu, takže jsem procházela trh, kontaktovala jsem nové firmy, zjišťovala jsem, co je třeba pro to, abychom mohli tu ocel vyvážet třeba do Saúdské Arábie a potom později už jsem přímo i prodávala, že jsem mluvila se zákazníky, nabízela jsem jim to, co je z výroby. Když někdo chtěl něco jiného, tak jsem zjišťovala, jestli to umíme vyrobit, pokud to umíme vyrobit, za jakou cenu, dohodnout cenu, zadat to do té výroby, platební podmínky, dodací podmínky, různé bankovní garance, aby to mohlo odejít. Případně potom i reklamace, když bylo něco špatně, nebo tak, aby byl zákazník spokojený a aby firma vydělala na druhé straně. A co pani najbardziej lubiła robić? Jezdit za zákazníky. A dlaczego? Protože tváří v tvář je to jiné než po telefonu a ještě člověk třeba viděl nějaké pěkné město, s tím zákazníkem si zašel na kávu, popovídal si, je to taková ličtější strana toho obchodu. No, jako poslat nabídku, poptávku, e-mail, tak to je taková rutina. Když s tím člověkem pak si člověk posedí a zeptá se, a co děcka, jak dovolená, tak je to jiné. A pytałaś się, czy była szczęśliwa? Teď jsem se chtěla zeptat, kdy jste byla nejšťastnější? Jako co se týká práce? Ne, Nebo v ogóle. celkově. jako ve svém životě? Mhm. Když se mi narodil syn? Nebo i teďka můžu říct, že prožívám šťastné období, protože mám zdravého syna, který je šikovný, mám manžela, který mě, myslím, má rád, takže já myslím, že prožívám šťastné období teďka. I chce pani wrócić do pracy tak, jak pani pracowała? Ne na stejné místo, na trošku jiné místo, že to moje místo už není, ten závod už neexistuje, ale vracím se tam, jo. I co? A z jakiego powodu chce pani tam wrócić? Nie chce pani na przykład iść gdzie indziej pracować? Možná až jako nevím, jaké to bude, vracím se na jiné místo, jako já se vracím mezi úplně jiné lidi. Kdybych se měla vracet na to místo, kde jsem pracovala, tak hned klidně. Tím, že se vracím na nové místo, mezi nové lidi, budu prodávat úplně jiný sortiment, tak je to takový strach, obavy. Bude to něco jiného, bude to něco úplně jiného, plus Matý se musím zajistit školku, aby malý byl spokojený, tak je to takové už jiné. No. Už to není jenom o tom, co chci dělat, ale i o tom, aby byl malý spokojený. No właśnie, a jak pani myśli z tym dzieckiem? To się da wszystko pogodzić? I pracę zawodową, i dziecko, i dom? Musí.
Myslíte si, že to bude nový začátek, když Určitě. máte novou práci? Mhm. Jo, bude to nový začátek, bude to všechno bude jiné. A těšíte se na to? 50/50. No, možná i víc se bojím, než těším. No. A mama jak se dávala radę? No, v té době byla ještě babička, tak vím, že když jsme byli třeba nemocní, tak jsme byli u babičky. A ještě to byla jiná doba, že jo? V té době nebyl problém, když jsme byli nemocní, vzít si paragraf, vzít si ošetřovačku. Dneska si vezmu 2x, 3x a po čtvrté už do práce jít nemusím. A jeszcze, a tam pracowała Pani na etat, czy nie wiem jak to powiedzieć. Pracovala jste na směny? Ne. Nie, Jenom dopoledne. mi chodzi, czy na etat, czy to było, czy po prostu znaczy to było takie regularne zatrudnienie? Ano. Takie że jest Pani na etacie tam w fabryce. Jo. Jezdila jsem za zákazníky, ale to bylo třeba 1 týden v měsíci, kdy jsme jeli na služebku, nebo 2-3 dny a další 3 dny jsme byli v kanceláři. Že jezdila jsem, ale většinu času 80% času jsem byla v kanceláři. Mhm. Jeszcze coś mamy? Wszystko już żeśmy spytały, pokaż tę kartkę. Muszę przypomnieć, bo tu mamy po polsku, po Tak, czesku. jak budete chtít zase mluvit, tak mi řekněte, já to nevím, co ještě udělám. Neboj se. A właśnie. A o męża się pytałeś, czy go poznała tam Počkejte ještě. w pracy? No, czy w pracy, czy nie? Počkejte. Tak mám tu otázku, jak jste se seznámili s manželem? V práci ne. Nie. Ne. Poznali jsme se vlastně v církvi. Jsme oba dva evangelíci, takže v církvi jsme se poznali. To tak jak ja. Jo. Ale mój manżel nie jest ewangelikiem. Ne? Niestety. A ještě tu mám otázku, co si myslíte o svém zaměstnavateli? Ono je to těžko říct, protože já jsem odcházela, tak ta firma byla jiná, byla to velká skupina, pracovalo tam přes 2000 lidí, bylo tam x různých závodů a když jsem odešla, tak vlastně vrcholila krize a majitele se rozhodli, že jednu část prodají a jednu část úplně uzavřou. Vlastně tu, kde jsem pracovala já, ta už není, stroje jsou ve šrotu, lidi jsou propuštění a zůstala jenom jedna malá část z toho původního. Takže vlastně já nevím, o kom si mám co myslet, protože ten předchozí už není a přicházím vlastně do něčeho úplně nového. I když vlastně je to ta část, vlastně jedna buňka z té předchozí rodiny. A jeszcze, a pamięta Pani pierwszy dzień pracy? Mhm. Proszę opowiedzieć. Já jsem nastupovala jakoby ke svému šéfovi, který si mě vybral v rámci toho výběrového řízení. Bylo nás tam několik absolventek a vím, že byl strašně takový, já jsem tady pan tvorstva a vy jste tady taková a jenom tak jako, že mě v těch prvních týdnech vůbec nenechal nic dělat a že prostě pitomý dopis, který jsem měla napsat, tak aspoň ty 2 odrážky dejte pryč, to je blbě, to je hnusné. Takže ten začátek byl takový nepříjemný docela. A on pak ale odešel hodně rychle. Myslím, že kdyby neodešel, tak bych tam asi nebyla. To co? Jeszcze mamy coś? No. To dziękujemy bardzo pięknie. Wyłączamy ten nasz sprzęt. Jeszcze